Vítejte v Kuopiu ve Finsku. Tady je Robert Záruba a Petr Vichnar. Zveme vás k účasti na dalším napínavém zápase v rámci SM Ligy. Dnes večer tu máme utkání mezi Kalpou Kuopio a Hopeko Hemenlina. Zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hopeko Hemenlina získává puk. Jeden na jednoho. Pálí puk na bránu. Puku se zmocňuje Hemenliny. Dva na jednoho. Cílí puk na bránu. Hopeko si bere puk. Objíždí branku. Puk ale zastaven díky dobré práci Hemenliny. Na přirávku a pálí. A drží moc dlouho. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Hemenlin. Vší silou nabral puk. Brankář drží puk moc dlouho. Hráči se sjíždějí na vhazování. Dělá prudkou střelu. Potom získává straky. Opět chvílí. Zablokovaná střela. Přes střed. Stojí sám před brankou. Je za brankou. Ellis. A máme tu první gól dnešního zápasu. Golman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat tu do sítě. Vazování vyhrává Kalpa. Puk ve středním pásmu, přebírá soupeř. Gól zabránil, skvělý zákrok. Vedr Berna. Zív přebírá volný kotouč. Vystřelil z voleje. Skóruje a upravuje na 2-0. Když je brankář zrovna u opačné tyče, pak stačí, aby střelec vypálil z voleje a trefil odkrytý prostor. Dvoubrankové vedení v polovině první třetiny. Útočí rychle a často, to určitě. Vhazování vyhrává Hemenlina. Tvrdou ránu zleva. Vystřel z voleje. Ellis, Wedderburn. Drží puk, než zazní píšťalka. Připravují se na vazování. Celé puk. Puk získává Kalpy. Získal puk. Málin tekija. Kalpa Kuopio. Má kotouč. Cílí puk zprava. Obral soupeře o puk. Tím Kalpa Kuopio má puk pod kontrolou. Celé puk.
Klučem. Zahákování. Hamerlina si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. I pokud si nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Vystřelil z voleje! Zvoní tyč! Tvrdě střílí z přihrávky! Ellis dostává puk ven ze třetiny. Pálí z voleje a střílí gól během přesilovky. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Straka vyhrává hlasbání. Klíčka od Paku Opio jde s pukem. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Se opět začíná. Má puk. Trefil tyčku. Celý puk. Koho zabránil skvělý zákrok. Vederberna. Mucha. Bere puk do útočního pásma. Byl naražený na mantinel. A kotouč má kalpy. Střílí! Zachytává střelu. Jsme připraveni na vazování. A puk má Hopeko Hamenlini. Potom získává kalpy. Straka. Tvrdě střílí. Hopeko Hamerlina s pukem. Jeden na jednoho. Puk získává Hopeko Hamenlini. Pálí jako zděla. Rozhodčí ponechává výhodu. Tvrdě střílí z přihrávky. Hopeko sebral puk. Brzo se vyšťouknout puk. Bude vyloučen za krosček. Hopeko Hamenlina má za sebou jednu úspěšnou přesilovku. Teď čeká druhá. Uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Hlasování skončilo úspěchem pro Ellis. Puk je pryč z obrané třetiny díky vyhození práska. Puk si bere Hopeko Hamenlini. Klíčka Paku Opio si drží puk. Puk je mimo pásmo díky vyhození Kaubosáriho. Hopeko se zmocňuje puk. Tvrdě střílí. Zíp. Zmocňuje kalpy. Zíp. A vede puk do útočného pásma. Tvrdě střílí z přihrávky. Střílí gol v přesilovce. Golman neměl žádnou šanci. Byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. A
Mansari. Získal puk. Mansari. Numero 90. Syöttäjä. Numero 7. 2-1. Zastavil přihrávku. Točí bude mečovat. Gól zabránil, skvělý zákrok. Quincyho. Je vyloučen za nedovolené bránění. Dnes skvěle zvládá své přesilovky. A právě teď mají další příležitost. Tomhle týmu nemůžeš dopřávat přesilovky a myslet si přitom, že vyhraje. Zíp. Jde kotouč do středního pásma. Ellis nahodil puk do pásma. Jeden na jednoho. Zdává se puku. Punk je pryč z pásma díky dobré obrané práci. Ellise. Jeden na jednoho. Pálí příklepem. A kotouč má. Hemenlíny. Rychlá střela. Kotouč získává. Hopeko Hemenlíny. Vypálil puk z místa před brankou. Brankář podržel puk. S tímhle hráčem to dneska vypadá dobře, už střelil jeden gól a málem jich bylo víc. Je vidět, že má hodně energie, myslím, že nám dnes ještě něco předvede. Hopeko Hanelina má za sebou dvě úspěšné přesilovky ze tří a tahle právě půjčí. Bude vyloučen za podražení. Dnes dobře využívá svých přesilovek, Petře. Ve dvou ze tří dali gól a teď čeká další možnost. Nebojí se během přesilovky zvýšit tlak a díky tomu mají takový úspěch. Je volný! Tvrdě střílí z přihrávky. Gól! Za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správném místě a dostal přesnou přihrávku. Bude za chvíli ve hře. Maali tehtiin ylivoimalla. Numero 55. Syöttäjä numero 90. Maali zvoje. A je to gól! Verte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Rozhodčí je připraven hodit puk. Maalin tekijä, numero 57. Syöttäjä, numero 5. Rozhodčí ponechává výhodu, je vyloučen. Zadržení. Bylo evidentní držení a tentokrát si toho rozhodčí všimli, kde se patří a půjde si odpočinout. Opeku Hanelina má dnes na kontě 3 přesilovkové góly ve 4 přesilovkách. Dobrý výsledek, teď se pokusí o další. Zarelku! Celá zastavená před brankou. Ellis nahazuje puk do pásma. Hemenlíny posílá ve druhé třetině jednu celou bránu za druhou. Gól zabránil, skvělý zákrok. Quincyho. Sudí dává signál pro vhazování. Ellis vydává hlasování. Střílí prudký puk. Gól za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. A máme tu hazování. Opeko.
Maali. Maali tehtiin ylivoimalla. Numero 90. Syöttäjä numero 71. Opeko Hämeenlinna předvádí parádní akci, brusí jako o život a díky tomu mají hru pod kontrolou. Mají výjimečný talent, vědí, jak si najít dostatek volného prostoru a správně ho využít. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Posílá puk dál. Branka vypadla ze svého postavení, hra se přerušuje. Bude se vhazovat. Hämeenlinna je v poslední třetině obětí mnoha úderů od protihráčů. Tvrdě střílí z přihrávky. Dal gól, dnes už jeho druhý. Golman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Připravují se na vazování. Straka. Maali, maalin tekijä. Numero 96. Syöttäjä. Numero 78. Ja numero 5. Tuutsi bere. Praska. Za brankou. Jeden na jednoho. Quincy zničil střelce. Opeko Hämeenlinna má kotouč. Mrázek. Někteří hráči někdy dlouho míří a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako z děla. Hráči se sjíždějí na vhazování. Kotouč zůstává na holi. Elisse. Maali, maalin tekijä. Numero 55. Syöttäjä. Numero 9. Quincy. Drží puk, než zazní píšťalka. Se opět začíná. Rychle vystřelil puk. Na puk se vrhl. Elisse. Oh,
zápas. Dává gól ranou Otič. Třeny zápěstím jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. Připraveni na vazování. Vazování vyhrává Hemelina. A Kotouč má. Byl sražen. Opět Hemelina se dostává ke Kotouči. Šance. Pálí jako zděla. Puk získává Kalpy. Ellis se dostává do postavení mimo hru. Ten hráč si bezvýhradně zaslouží funkci kapitána. Je to tak, Roberte, hraje přesně tak, jak se od něj očekává a pokaždé podává 100% výkon. Vazování vyhrává Hemelina. Tím Kalpa Kuopio si bere Kotouč. Ve středním pásmu se Kotouče ujímá soupeř. Kotouč má Kalpy. Mucha vede puk směrem ke středu hřiště. Dostávají se do postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vazování pro Ellise. Ellis. Ellis. Tím Kalpa Kuopio má Kotouč. Vystihl přihrávku. To je offside. Bude za chvíli ve hře. Vazování vyhrává Hemelina. Vzal si ho Voutilainena ve středu. Pálí z voleje. Puk si bere Dalpy. Ansari. Rozhodčí bude vylučovat. Prvěstí místí hrávky. Bude vyloučen. Za hru vysokou holí. Možná to bylo neúmyslné, ale každý hráč je zodpovědný za svou hokejku. Takže trest za vysokou hůli je na místě. Opeko Hamelina skvěle využívá svých přesilovek. Ve čtyřech z pěti vstřelil gól a další možnost má právě teď. A potom zůstává na hole Ellise. Wincy zabránil gólu. A máme tu hazování. Tím Kalpa Kuopio má puk pod kontrolou. Neprošlo to, zblokovat střela. Brankář drží puk moc dlouho. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Sudí dává signál pro vhazování. Rychle pálí. Mrázek. Vyhodil Kotouč. Mrázek. Vyhazuje puk. Získává Hemelini. Tvrdě střílí z přihrávky. Mrázek. Zíp získává puk pod kontrolu. Hopeko Hanalina dnes předvádí skvělý hokej, podařilo se jim střelit gól ve čtyřech ze šesti přesilovek. Pane jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Střílí puk na bránu. Hopeko sbírá Kotouč. Máme tu další střelu. Dva na jednoho. Ten sám pod brankou. Nedokázal přihrát spoluhráči. Zíp. Ellis.
Zákrok Quincyho. Hopeko, Cibrapu, rozhodčí ponechává výhodu. Další pokus. A se měl svižnou ránu. Je vyloučen za krosček. To byl ošklivý krosček, málem o něj tu hru přerazil. Bez přesilovkách exceluje. Ze šesti dal gol čtyřikrát a teď má další příležitost. Vystřelil puk. Ve Finsku vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.